Novej a podle mě mimořádně krásný automat od firmy Kershaw s velice příznačným názvem Launch, což je spuštění, vypuknutí, vymrštění. Celkem příhodný název pro automat s bočním vyhazováním. Výroba USA, podle některých indicí, co jsem jenom za poslední týden nazbíral, se velká většina výroby Kershaw vrací zpátky do Ameriky. I poměrně levný modely se vyrábí opět v Americe. Čína ztratila důvěru. Ono popravdě, tam už to taky asi není nejlevnější, ta výroba. Krásně široký klips. Lehká hliníková konstrukce. Ocel CPM 154. Špičková. Často používaná u automatů. Velmi často. Zvlášť u těch dražších. Má takový krásně jednoduchý design. Velice pěkně tvarovaný nůž. Krásné linie.